Strana 16, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte příklady pod tabulkou a vymyslete k ním slovní úlohy, ve kterých použijete údaje z tabulky. Tak, já to tedy rozdělím. Nejdříve se podíváme na ty výpočty a potom se vrátíme k té tabulce a budeme sestavovat ty slovní úlohy. Tak jdeme počítat 2x35 plus 3x135 plus 2 x 50 takže 2x35 to se rovná 70 plus 3x135, tak to už je horší. 3 to je 300, 3x30 je 90, to už mám 390, 3x5 15, 390 a 15, 405. Dvakrát, to je stovka, takže tohle to je 475, 575. Tak, tohle to už máte vypočítaný možná dřív, protože to je 200 plus 200 plus 140, 340, jo. A teďka 15 500 děleno 10, to je 1000. 550, jenom o jednu nulu. Juj, a teďka 3400 děleno 5. To si rozdělím na 3000 děleno 5 a 400 děleno 5. 3000 děleno 5 na začátku je 30 děleno 5. To je 6, takže to máme 600 a k tomu ještě 400 děleno 5. Uh, to je jako 40 děleno 5, to je 8 a 0 k tomu, takže to je 680. A to dávám dohromady, takže to je 215, 2230. Tak, když tak to dejte pod sebe, jestli jsem se náhodou nespletl. A tady to máme 180, 70 a 35. Takže to je 250, 285. 285. No a my se podíváme na řešení těch příkladů. Tak to mě nějak zastínilo, tak jenom takhle. Dobře, dobře, dobře. A dobře, no a teďka půjdeme na řešení těch slovních úloh, takže si dočteme tu druhou část. Vody, vodu nevyužíváme jen k přímé spotřebě. Voda je zapotřebí i k vypěstování plodin nebo k chovu zvířat. Ano, musíme zalévat nebo i ten zvířatu musíme dávat pít. V tabulce jsou uvedeny potraviny a množství vody, které bylo k jejich získání zapotřebí. Takže tady jsou potraviny, mléko, sklenice hrnek čaje, krajíc chleba, krajíc chleba se sírem, 1 kilogram hovězího masa, jedno jablko, jedno vejce, 1 kilogram rýže a množství vody v litrech 200 litrů a tak dále. Dobře. Tak, a tajhle, tohle by se mě tady asi takhle pletlo. Tak. No a teď jdu uvažovat. 2x35, to je tady. Čili 2x, to jsou dva hrnky čaje, 3x135, 3 vejce, 2x50, 2, 2 krajíce chleba. Aha, takže já se mohu ptát, kolik vody je zapotřebí k získání dvou hrnků čaje, třech vajec a jednoho, ne, dvou chlebů. Dobrý, tak teďka tohle už zvládnete. Jednou krát 200, to je tady, dvakrát 70, to je tady, takže sformulujeme tu otázku, jaké množství vody je potřeba k získání jedné sklenice mléka a dvou jablek. A tady pozor. 15500 je tady. Ale co já zjistím děleno deseti? A tady 3400. A co já zjistím děleno pěti? Jo, děleno deseti. Já když to převedu 1 kg na dekagramy děleno 10 dek takže 10 dekagramů a tady děleno děleno 5 takže zase 20 dekagramů takže jaké množství vody potřebuju k 10 dekagramům a dva, e, hovězího masa a 20 dekagramům e, Ríže. Tak a teďka 2x90, to mám krajíc chleba se sírem, jednou krát 70, to je zase to jablko a jednou krát 35, tak to si myslím, že už teďka tu odpověď nebo otázku sformulujete sami.